Aha, tak jo. Tak a hlavně opatrně, jo? Tak, pěkně. Tak. Tak a pomalu, jo? Tak. Jú. Já děkuju. Mňam. Tak jestli už nechceš, tak to dej zase na stůl, jo? Jo? Ne, to ne. Ne, tato ne. To vypiješ celé, že? To je super, že? Opatrně, jo, Miločko, opatrně. Tak. Tak, papa. Dej papa, Meďo. Bababu. Ahoj. Nebu. No, půl tam je, no. Papa.